Já vás naučím. Česká televize uvádí britský animovaný seriál Matýsek. To všechno zná Matýsek. Velbloud se povedl, hotový byl hned. Dva hrby a krk, mám to než by smrk. To nakreslil Matýsek. Já budu moc rád, když si budem hrát. Jsem přece váš kamarád. To je náš známý, to je náš známý kreslíř. Matýsku, nakresli mi hrocha. Tři kroky stranou a teď tři kroky zpátky a pirueta. A je to. Výborně, Jájo. Vy jste tady? Ahoj, kamarádi. Ahoj, Matýsku. Ahoj, Jájo. Krásně tančí. Děkuji vám. Tu máš, Jájo. Ty jsi milý. Musím říct, že tančíš tak ladně jako hroch. Cože jako hroch? Myslela jsem jako motýlek. Hroch přece není vůbec ladný. To od tebe není moc hezké. Ale je to tak. Hroši dokáží být velmi ladní. Že mám pravdu? Když to říkáš, Matýsku. Dobře, takže zbývá jediné. Počkejte tady, hned jsem zpátky. Ladná jako hroch. To je ale drzost. Jájo, přestaň brblat. Máte pravdu, kamarádi, už toho brblání nechám. Jsem tady. Chcete si se mnou nakreslit hrocha, děti? Ano. Když chci kreslit hrocha, nejprve mu udělám tlamu. To je velký prohnutý ovál a v něm dvě nosní dírky. Pod ním dva čtverečky jako zuby. Pak udělám hlavu s dvěma ušima. A přidělám dvě malá očka. Takhle. A pak mu nakreslím zakulacená záda. A pokračuji dva obdelníčky jako zadní nohy. A potom... přední nohy. Správně, Jájo. A teď mu na každé noze nakreslím pár prstů a velká kulatá kolena. Chceš mi pomoct? Ráda. Takže prsty a kolena. Výborně. A pak mu připojím hlavu k tělu tím, že nakreslím takovýhle oblouk. Velké břicho, velký nos, dva velké zuby, čtyři malé nohy a maličkaté oči. To je podle tebe ladné, Matýsku. Počkej, ještě chybí ocásek. Tak, a teď už ho jen... vybarvíme. Výborně, Jájo. Uvidíš, až bude vybarvený, bude mnohem hezčí. A je to. Počkej, co to dělá? Osvěžující voda, to je příjemné. Nazdárek. Dobrý den, vítáme vás. Říkejte mi, Mařenka. Můj kamarád Matýsek mi tvrdí, že hroši jsou ladní. Je to pravda? Na souši se zdáme být velmi těžkopádní a neohrabaní, ale ve vodě nám už naše váha nedělá potíže. Dokážeme chodit po dně a dokonce i tančit. Mohla byste nám to ukázat? No, trochu se stydím. Bez partnera se neodvažuji. Když kreslíte hrocha, nejdřív mu uděláte tlamu jako prohnutý ovál s dvěma nosními dírkami. Přiděláte mu dva velké čtvercové zuby, pak hlavu s dvěma tečkami jako oči a dvěma malýma kulatýma ušima. Nakreslíte mu záda, zadní nohy, bříško a dvě přední nohy. A na každé noze přiděláte prsty a kulatá kolena. Pod zuby uděláte oblouk jako dolní část hlavy. A na závěr uděláte ocas, nemoc velký. Když to máte hotové, vybarvíte ho.
Zdravím, kamarádi. Jmenuji se Tonda, abyste věděli. Ahoj, Tonda. No, tohle nešálí mě zrak, taková okouzlující mladá dáma. To je naše kamarádka Mařenka, hledá partnera k tanci, ale trochu se stydí. Tanec? Ale ten já zbožňuji. Mařenko, smím prosit? O, jistě. Děkuji ti. A ty, Matýsku, měl jsi pravdu. Jsi ten nejhodnější kamarád. Děkuji ti, Jájo. Takže, pokud si chcete také nakreslit hrocha, puste se do toho. Tak se stanou.